To já zdravím, dneska budu dávat malé příkry a dneska by ho měla sníst celé. Malé je po očkování, tak je taková nevedlejší. Ale ona to dá. Ale hyb dýně první a podívejte se, jak bude jíst. Jo? Ona to má ráda, protože to máme vyzkoušený už. Němí. Němí. Hop. Hop. No vidíš, to už je hodná. Teď je to jak po první hřbíčce, zase nějak nechce chutná, ale to zachutná. Ale jo, neboj se. Asi to není moc horký, ale snad ne, jo. Ne, to ne. Prostě, ještě, zkus trošku s blízkem zabrat. Ňamí. Tak ukaž to. Ňamí, ňam. Vytváří se, jak kdyby řekla si, to je za hnus, že? Ne, ona se moc nedívá. Ale ňamí. Dobré, dobré. Tak co, chutná jí to? No, ňamí. Teda. Tak, jam. Jam. Ham. No teda. To je dobrotka, viď? Díky. Takhle. Říkám, radši jsem jí dala tady ten, protože ten je takovej největší, tak aby jí to úplně všude neteklo. Ham, ham. No, už to můžeš spapat celičky. Na lidi je bohužel, jsme zkoušeli její hráše, zkoušeli jsme brokolici, to jí nechutnalo. Jedině mrkev, ta jí lezla. A teďka vlastně ta první dýně, jo. Ta jí taky asi chutnal podle všeho. Pak se budou zkoušet dvojkombinace příkromu, to znamená... A i masový, že? Třeba teďka se zkusí třeba mrkev s bramborem. No, pak třeba mrkev třeba s krutým masem. A jinak děsice už jsou 4 měsíce a teď vlastně už ji táhne na pátý. Řekněme, že dneska máme 4. Takže od neděle za týden bude 5 měsíců. Jo? Jak říkám, už ji táhne na pátý. No, utíká to. Viděli jste videa, jak byla malinká. Jak vypadá teď, jo? Už. Jaký to chutná, že? Papity, papity. Řekni, už se na to dívá. Už se na to dívá. Němi. Ham. Ham, ham. Ham. Já si dejte to sem. Ňam. Říkám, že lidi dávají normálně i tady v tom křesle najest. Protože postupně si musí jako zvykat na úplný sedění. Na jídlo v sedění. Normálně na židli. Tak, jemí. Tam. To sní, neboj se. Je.
Ňami, ňam. To je to dobrý. Je to dobrý. A tady tatínek krmí. Že? Ukaž to, tu šklinku. To jsem ukázal do videa, že hip, jo. První lžička. 4 měsíců, může se to dávají v 6, že jo. A to znáte, kdo máte miminka, to znáte. No říkám, měli jsme od hypu i brokolici a tady nechutnala. Tu jsme vyhodili. Tady šla nahoru. Aha. Tak. Jako mlíko jí dávat teďka nebude, dostane prostě napít jenom vody, převařené kojenecky a večer dostane, máme doporučený, aby jsme dávali rýžovou kaši nebo krupičnou kaši, tak máme tady koupenou. Co pak, už chceš další žičku? Už se vzteká, že už nedostává další. Trochu posí. On ještě noha, víte, tak ona to takový. Tak tou hlavičkou trochu to nevadí, takhle může taky to. Že... No dej jí tu žičku, ona má na křivo ten polštář, víš. Tu hlavu ju trochu posuň. No to nevadí. Já jsem mu hlavně to, víš. No taky to zapni. A příště krmím já, jo? Ty neotravuj. Co, ty bys to chtěl taky? No ten je ozdravnej, jde mu k tomu čuchnout, schválně. Ne? Ona to sní, neboj.
to je pusina. Ham, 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 ham. Ukaž, kolik tam toho ještě je? Vidíte, že už skoro. No, moc ne teda. Neboj se, nikdo ti to nesní. Ani penouš ne. Němí. Tatínek je šikulka, umí dobře krmit. Aspoň bude s ní se prasátko, ale... No to nevadí. Z tebe bylo taky kolikrát prasátko. Vidíš to, kočko? Ty naše princezno. Mňam, mňam, mňam. To je pusina. Aha. Ještě poslední. Je tam něco vyhrabe? Je to se. Hop. Hop. Jo. Jo. Tak. Tak. Jesíčka je prázdná. To snědla, podívejte se ještě na to. Ještě by se tam dalo něco vyskrabat, ne? A ještě možná ty okraje. No tak to zkus ty okraje. No, už má dost. A jo, to ona ještě ty okraje to. Tak.
už to dneska musím vyprát, ty brindáky. Takže vidí, viděli to vlastně... jste to. Máme to za sebou, snědla to. A příště bude mrkev s bramborem. Tak jo, budeme se těšit u příští videosáku. S malou, vy vidíte, že to chcete, jo. Tak budou. A bude to, doufáme, všechno dobrý, že jí to všechno bude chutnat. Teda kromě zase té brokolice, že to už jí nedáme. Jo, bude dvě kombinace už. Jo. A potom bude taky masíčko. Že? Bude trojí kombinace, že jo, a takhle dál. Jo, pak vám samozřejmě natočíme ještě jako jestu. A vidíte, jak je spokojená. Bude jestu kaši, tak snad i to jí bude chutnat. No. Takhle to vypadá, ta sklenička, jo? Tak už jsem to ukazoval, to už. To je úplně na švorc prázdný. Tak se mějte, tady se mnou loučí. Ahoj. Ti-di-di, ti-di-di-di.